Je čas se přesunout do dveří. Já nesích na věce. Ale došel jsi na stream. Je to zvláštní. Přátelé. Jdeme na dors. No. Tak. Co? Rozumím. O, počkej, ono se to mění. Jakub Zaku, ahoj, čau. A tu, že některé dveře jsou jen namalované, přesně tak. Co se stalo teďko? A... Takové nekřesťanské písničky tady pouštíte, přátelé. Takové sprostoty. Ano? Přímo vy. Student DJ, já... Ne! Ne! Tak. Dobrá. Ne! Yeah. Tak, ty naše nenecháš nikdo hrát. Dobře, ale to jako budem... Tady u toho pošte písničky, já co lidi, co koukají... Dobře, tohle už jsem neslyšel hrozně dlouho. Tak. Bude jen otevřený dveří, na to prchne hra. Hvla, vrah Kovalský a Defrenant Parler, ano. Dobře. Ano. Aby lidstvo mohlo...
Dobře, kde je modrý shooter? Tam, kde tam? A máme ho, dobrý. Tak, selecto. Tam, no tam, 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 kde tam, tam, tím, tam, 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 tím, tam, tom. To se nikdo z vás nevěděl, že tam je. Doslova nikdo, doslova nikdo. Tak. Začneme zde. Dužemík. Zvolíš si chaos, sílu změny a nejistotu. Máro, děkuji za follow. Čau. Co jsem řekl, že je tam. Doslova si neřekl, kde je tam. Doslova si to nemyslel. Doslova tě znám. Doslova vím, kde bydlíš. Dobře. Řekl jsem, že tam byl a byl tam, tak to chceš. A nebyl tam, kde jste říkal, že tam je. Chaos se Fred, to musím znát. Chaos se láska. Co máte s chaosem? Chaos, chaos, co? Loop. What? Fakt skvělý. Tak takhle asi ne. Ne. Teď se to úplně celý úplně o to. Já potřebuju. Já to potřebuju prohodit, ale jo. Tak. Nechal se jako chaos. Myslíš svišti na golfovém hřišti? Vodopády.
Nárnek a bimbus na bambus. Takže DC Heaven. Tohle to. Ne, počkej. Bimbus na bambus. Vidíme co? Ano, Jára Zimmermann. Cyberman. Počkat, ale... Kam je ta fotka? Tady jsem. To hrávají v rádiu, jeden večer mají jako diskopárky. Lepere. Diskopárky. Pojďme. Plácák. Schoř. Tak, líč. Jdeme na to. Jdeme na to, přátelé. Kde jsem si tam vzal? Ano. No, dobrý. Přátelé, víte, co je vtipný? Víte, co je vtipný? DJ Lucifer, autor této písničky, je dnes známější pod svým občanským jménem. Víte, kterým? Na kaši ne. Autor této písničky Zlato, pojď na to, je dnes známý jako moderátor Evropy 2 pod jménem Leoš Mareš. Ahoj, tak zase jdu z fitka a koukám, že ty tu posiluješ mozkové závity. Já je oslabuju, já je velice oslabuju. A ty mi děkuju za 50 na čau, dej. Jak to šlo ve fitku? Tohle má spojený s poutí. Řetízkáček, malej chlapec jménem Nakaši tam prostě takhle se drží toho řetízka, aby nešpat, lítá takhle nožičkama kope a do toho hrajou tyhle bangry. Přesně tak. Zdravím. Oli popo, ahoj. Hanička Zagorová, no jo. Vybereš si stranu pořádku a vybereš si komfort nebo vzrušení. Rumová víla, ano. Již hraje autor jen bezpečně mrtvé. Tak. Ten bude chtít asi rozpárat. Dobře. Dobře, nůž, dobře, máme nůž. Chili, že? Fikenzí, fiken. To je Dáda. No rumou zpívá, bych řekl, že nespívá Dáda. Ale originál, ano. Tak, co je tohle? Puzzle piece, knížka, počkat, co? Co? What? Spíše dává se do ní Evolve 0. Ano, ona se do ní tak trochu propila. Prostý. Tak jsi si dnes pořídil EDC nůž, Cold Steel Voyager. Počkej, Voyager. Mrknu se. Že bleble, je bleble, nechci nic. Ne. No. No, dřevo by se snad sehnat dalo. Kdybyste zašli k Hajdu Horánkovi, třeba by vám pár stromů na trámy dal.
ale museli bys to šikovně. Je to člověk citlivý a vznětlivý. On prý chtěl zamladat divadlu, je to pravda? Ano, ano, náš pan Hajný chtěl zpívat v operetě, ale rodiče mu brání. Hezké, hezké. Uláka na lesy. Je to hezké. Hajný je lesa pán. Haťa paťa. Pokud někdo získá doktorát bioterorismu, tenorismu, musí splnit Hippokratovu přísahu. Klidně si What? Domácí obuvi, klukům to nevadí, dívky vás omluví. Mňau. Protože co? Ta reference na kočku holky. Nikdo se k němu zvá. Dejte nám tlomu pár. Tlomu pár. Nikdy. Sekerečku? Přátelé, sekerečka. Z toho koukaj želízka. Slibuju za kluky, slibuju za holky. Za každý strom dáme 100 malých do školky. Tomu já říkám plán. Tím to je co? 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 Co se stalo? What? Ty jsem nedával pozor. Je mládeži a zvěří milová. Jaha. Okay. Tak. Co to je? Co to je? Pozdrav si na ten Timberborn. A Rusbus. Ahoj. Ještě ne, ještě ne, jsem doslova stále ještě non-stop živě. Chlapík s ksichtem vlka jsem doslova slyšel poprvý v životě. Teďko v pondělí. Ale jako reálně. Chlapík s ksichtem vlka. Je to v skutku zajímavý hudební skvost. Jako o tom není pochyb. Co je to? No, poslouchejte. Co, počkej, co? Co on dělá tady? Počkej, tady dáme knížku, chápu, rozumím. No a jako zbytek písně pokračuje v tomhle stylu. Tuhle písničku znám neskutečně dlouho. Mně o tom říkal kámoš ve fitku v pondělí. Že si to rozhodně musím pustit. Počkejte. To je správně. Pokud nejsem hned tu jedej ganja songy. To je to žádný ganja song. To je prostě já nevím, co to je tohleto. Nevím, co to je. Fakt nevím, co to je. No, to jste tady poslali vy, jo? Tohle, za to můžete vy. Jo, jasně, dobře, rumová víla. Rozumíme. Ale... Dobře. No, prosím vás, pošlete mi něco normálního, prosím vás, jo? Já vlastně nevím, jako jestli si stěžovat nebo ne. Tak. Kde
Co mám dělat s tímhle s tím? Ze zadu na dveřích, počkej, se zadu nějaký zadu. Jo, to jo, vidím, děkuju. Děkuju. Ten tak já mi taky napad, ale ten by tam podle mě nešel. Zahraj Láďa má velkou hlavu. Protože Láďa má velkou hlavu. Každopádně řekl, že má kamaráda, někoho jiného ještě. Dobře, je vymyšlený, OK. Musíš se v tom rejpat, jo? Abyste chápali, tancuje tady ve videoklipu Hatsune Miku, animovaná. Jenom by vás to zajímalo. Počkej, to. Našli jsme šutry. Minulém. Mimozemšťan. Dobře, a my už máme dlažební kostku. Dlažební kostku, kam jdeš? Na tomto křesle s oblibou možná jednou seděl Miloš Zeman. Jsi přijel něco do fronty? Tady žádná fronta není. Tam vždycky sedí Werner. Zrušit, děkuju. Co to je? Tak tohle znám. To je creep. Dobře, dobře, no, dobře. Link, co jsem tu poslal, už tak 50, tak já vždycky ordinoval. To ne. Dobře, tak tohle jsem ani nevěděl, že existuje. Tak. Toto. No. Není strach? Ne. Už ne. A počkat, tady to přeřežeme. Na Vejtvích teď si mu se velmi hodí. Omikron vždycky říká, že se to hodí a pak je to top finko. To zní jako, kdyby to zpíval Leo. Tak, počkat. Proč dělá někoho do marmelád? Dobrý vibrace, pač moje máma kouká. Fake lidi si zoufají, chtěli by a doufají, že mě nikdy nepotlejbat, kdyby jo tak souvají. Ty jsi jenom parazit a synonymem nádoroj. A já lidi kolem sebe tahnu pořád nahoru. Ještě jedno slovo, vole, spadnu si tě pod kolo. Neser mu nebo je pode jízdenková kontrola. Nemá taky čas, já denně jezdím podle řádu. A každý, kdo jede proti, se neběhne pádu. A zatímco píšu nejlepší track za dekádu. Tobě vláček ujel, jsem dal na koleje kládu. Zajímavý. To bylo dostáváno jednou, ale je to hezký výraz pro tvůj content. Ale tam není dostatek čumprlíčků. To nedává si sel na pytel. Tak, zkusíme toto. Co to je?
Já to tam nepustil. Já to jenom rozklik. Já to jenom rozklik. My jsme tady top, my jsme Rudolf druhý. Jsme císař, jsme slunce, kdo to za nás nemusí mluvit. Díky nám je z Prahy sídlo, o kterým se tobě nezdá. Ať žije monarchie, září císařová hvězda. Jsme vláce všeho lidu, o tom ty si nechej zdát. Jsme pán celé Evropy, císařský majestát. Navíc si prej večer keple před českým stát. Ale. V Česku vládne někdo, kdo nemůže ani stát. Tak podívejte se, pane druhý, podívej, strčte si za korunu svoje směrokruhy. Ano. Mě na ten hrad dostali čeští muži a ženy, kde jste trůn zdědili se svými věcí, svými geny. A já jistého knížete už jsem kdysi v klidu sundal. Navíc vy nejste zajímavé. Šlechtic, vy jste kundel. Kusit zmutovanou šlechtu. Kam dáme? Takže počkat. Máme popelníček. Když už na tom hradě si a není teda zbytí, tohle je naše koruna a nebyt lík na blití. Jsme renesanční vzdělávec, pro nás to není. No dobře, ale... Skolívy roza, že nejsme vláci repu, to se musíme ohradit. Já a moji psi, vole, stokujeme v podradí. Sirael měla náš kok ve všech rutinách. No co, lepší uměla žena než hulit Putina. U nás mě miluje každý vězeň, každý dělník. Když budu tak to zkusíme dát sem, no. S těma šlechticema je to dokola. Chybí pokora, bacha dráždí posou nohou aligátora. Berich to byl borec, ale ty jsi byl hrozná role. Nechám tvoje trenky svoje pomocí magický hola. Hezký obraz, chybí tam stát jenom porek. Budeš vyset na hradě, vola, vlevo dole. Každej správnej vládce má svý opětaze. Dobře, Zemon versus Ludvík druhý. Máme na dvoře astronomii, Rudolf druhý. Tobě v letě nafukují člun. Co se děje? Nemůžeme a nebudeme zasahovat do tvého rozhodnutí. Okay. Středně významnou provincií Číny. Tak poslouchej, jsi jen cefilitická troska. Už by o tobě nenatočil film ani troška. Já jsem tady šéf, boss. A zde jsem každýho bubblebub. Seš vejkám tě, aby plivnul jako bubblebum. Mě neděsí tvá astrologická banda. Skončíš jako krteček, znásilní tě panda. Už mám až povoletý tvírá doby podrosti. Krtek a panda, ježíš přátel. Ty hevci salábami už ti lezou na mozek. Kdyby jsi si radši nastavil na syno ťasu heslo. Ten battle vyhrajou i kdyby tu čert jezil na koze. Tak lekni ty prognostiku, vyhul mi žezlo. Než mi tady Jiří zalepí mou prasklou cestu, gratuluji vám k pěknému druhému místu. A teď už mě nech vládnou, zpátky do Vídně táhni. Jako obvykle jsem vyhrál levou zadní. Protože jsem prezident. To se zkomplikovalo. Hrozně. Dobře, no. Krásný. Technická otázka, pamatuješ si z Bioshocku doktora Steinmana? Nevím. Děkuju. Děkuju. Vracíme se do mládí. Horší Zeman než Zeman je pouze Zeman, který nezní jako Zeman, ale hraje se na Zemana. Tu zkoušku musím zvládnout sám a trénink je věc má. Celou zemi prohledám. Takže počkej. Tohle skokolo je tady takový neprd. Je tady ještě tohle. Dobrý. Pokud mi byly první poslední věc, co mě někdo chtěl dovolno brzy stát v postele. Ne asi. Takže. Divnej byl mrzlík. Nemám, který se směje. Dobrý. A potom výpis na Balmus. Takže baňka, výběr na bambus a jsem taky. Takže, jsi mrtvý.
No. Počkej, ale... Proč? Nahoře? Jo, oni to mají tady. Aha, aha, aha. Už tenhle ten je tam. Tenhle ten je tam. Tenhle ten je tady, tenhle ten je tam. Nebo si to nevzmáfám. No ale zase... Já si ale myslím, že počkat, že to mělo být takhle. A tím pádem... Tohle sice máme správně, ale teďko hrdin bude takhle. Můžeme akorát toho jistit dostala. Dobrý. Dobrý večer, Rosalyn, ahoj, díky u nás. No a musíme se vrátit... Musíme zkontrolovat šutry. Co jsme měli všichni. A máme, i v tom minulém, tak dobrý. Tak dobrý. A jestli zvládneme tohle, tak už nám chybí pouze dvě poslední kola. Hezké. To neznám. Pavouk. Takže vyjádříme knížky, klasicky. Dobře, tak nic. Tady nic nejde. Tohle to je vyložený pro anachronofobiky, ano. Dobře. Takže knížky. Třeba jeden džemík. Tady to vyndáme tu. Dáme to sem. Žádný brain drain, žádný brain drain, prosím vás. Tak, a teď je... Něco tady. Okej. Okay. Ježišmarja, Corbengeance, uff. Dvě cesty se tady zbíhají. Volný překlad. Upadla mohla. 13, bum. Co je zase toto? No? Láska holky z dělíčky od Neštěvic. Ano. Přátelé? Jo, ale nemám šíp. Nemáme Karel šíp. Pát.
Ok, projímavé, projímavé. Tohle to určitě nepůjde. Dobře. No, jistě. Řekni, až ta osminohá potvora zmizí. Téměř. Ludvíku! Znám! Lup. No. Tak už. Už to zmizelo. Dobře, přátelé. Takovej skvost tady. Děkuju. Tohle určitě 99% z vás nebude znát. Tak, máme to. Musíme sbírat džemíky. No. Chce si vypnu zvuky. Proč? Handle. To jsem ještě neslyšel. Tohle je úvodní znělka anime Helsing. Pavukárnáš tam. Tak jo. Pan Helsing z hotelu Transylvánie. Ano, přesně ten. Ne, že by Van Helsing byla obecná postava z Drákulí Holor. No. A co s tebou? Tej se nechce. I toho jsem se bál. Co tady posíláte. To je něco, co jsem viděl Super Kromice ve ságy Twilightu. Ta se nepočítá. Ta se nepočítá, ta je mimo. Ta je mimo. Ta není kanonická. Stane a rozumět zbýt. Dáme se. Tak jo. Ano. Ano, prý stane z mrtvých. Co pak máme tady?
toto k sobě sedí. Kůzelný, magický, zázračný, zábavný, bulharský, chorvatský, anhajmy, chorňanský, štýlový, jarivý, a čarčaný, ale hlavně jsou čarovný. Dobře. Kůzelný, magický, pěkná klavírní skladba. Bulharský, chorvatský, anhajmy, chorňanský, štýlový, jarivý, a trocha čarčaný. Trochu se toho bojím, ale dobře. Rozhodl jsi se následovat řád. Nech je tvá budoucnost šťastná, jako bude stabilní. Počuvám platně. Jsou čarovný. Mám popit trička. Jsou čarovný. Mám iPhone 4. Jsou čarovný. Bývám v Petrške. Děkuju. Jsou čarovný. Kakakakakakam a furt jsou čarovný. Bracho, nemáš lopuch, aspoň jeden, prosím tě, jeden lopuch. Ok, počkat, ale co? Nebudu se stabilní? Taky si myslím, že to nevychází. Dobře. Myslí od Goga. Myslí od Goga, to je ono. Ty songy od Goga, to jsem dlouho neslyšel. Nic se neděl. Tak halo, co je? Dobře. Van Helsing. Pokud máte rádi Van Helsinga jako film, a už jste ho dlouho neviděli, tak se na to nekoukejte. Pamatujte si, jak dobrý byl předtím, když jste na to koukali. Nekoukejte se na to znovu, protože už nebude tak dobrý, jako když jste na to koukali. Tak. Dobře, co já, kde? Tubla tanka. Cípla, dobře. Hlavní sklad už byla, chvíličku jsem...
To by bylo teda dost jednodušší než ten předchozí level. To byl takový zdlouhavý. Chaos je jednodušší, přátelé. Tak, dobře, já vám mikro nepošlu, mi tam ještě jednou. Ježišmarja, vás nestíhám normálně. Blim, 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 si tady povypínat úplně všechny videa, co jste mi poslali. No? To úplně mělo takový náběh a najednou jakože... No. No. Jakože nic, jakože se nic nestane, jo? Jakože jsme pozbírali všechny lory. Všechny šutry. A jediné, co jsme dostali, bylo... Wow. Wow. Wow, skvělý. Skvělý zakončení, skvělý hry. Takže konec. No. Jako všechno. Dostal si cink? Ne, já jsem dostal úplně náběh a najednou... Kdybych byl Sheldon, tak bych normálně z toho úplně zemřel. V těch notes máš celý ten lore? To jo. My jsme tak nějak prošli ten lore, já jsem to překládal. Ale, dobře no. K tomu se ti hodí hudba Metamorphis.
tuším, to někdo zmiňoval amnézii. No tu rozehráme v pátek, to už je daný. Zahráme bunker. Ale... Špoři, ano, to je taky klasika vesnických odrhovaček. A to už jsem tak 15 let nežádný nedal. Ale vsadím se, že kdybych dneska na nějakou šel, tak tam doslova bude hrát tato songa. Pokaždý. Abeš, please. No ale je 11. To už tak nějaké máme akorát tak ke konci. Duolingo, rychle. Duolingo, že bychom se učili nějaký zajímavý jazyček. Nechci se připojit na Manner? Já jsem chtěl, oni mi tam nechtějí. Já bych hrál na Manner. No. Přátelé, každopádně. Já jsem tady zahledl něco, co si chci pustit, takže se vám omlouvám, ale pustím si to. Můj oblíbený Goran Bregovič. Se bys nedal Goal Server? To asi ne, ale... To asi ten důvod nebude. Protože to je ta gamer, ale neptej se ho, ptali se ho úplně všichni. Už je na to podle mě alergický. Si frajer a skvělý stavitel, ale děkuju, to si vážím. Ale za gamerem úplně nechoď. To nemá úplně cenu. Já už to jde, klasický Goran. Tady tu něco dlužím z minule. A to co? No jistě. Každopádně. Přátelé. Dors máme úspěšně dohrané. Nějaké vaše hodnocení? To mě velice příjemná hra. Byl takový Lidl Room. Ale takový oddechový, taky fajn. Prisimulace, ne. Ten protestoval s Frenem Game Road krutovládu. Myslíš jako na jeho vlastním serveru, jo? Slavý konec. Ten konec nebyl slabý, ten byl vyloženě k naštvání. To prostě celou hru sbíráš všechny kamínky a celý lore, aby si to všechno měl, aby si došel do toho konce, kde zvládneš ty dva levely, které se ti tím odemknou a splníš ten dobrý. A potom splníš i ten špatný a začne to gradovat a ta hudba k tomu směřuje a najednou... Nic. Vůbec nic. A to je celý, to dostaneš. Nic. Vrátíš se do menu, kde je přehled všech levelů, který jsi splnil. A zjistíš, že jsi to splnil. A to je celý. To je úplně celý. Ten konec mě trochu zklamal. Nespokojivý konec. No. To se dá dělat. Jsi nedohrál Hogwarts Legacy. Více antiklimatický konec jsem žádné hře neviděl. No super, teď si mi zkazil úplně celý, jakože... To úplně to zahrá. Jestli potom by tolik lidí to mohl říct, proč tam nejsi, a ne ignorovat ty lidi nebo rovnou zabanovat či timeoutovat. Hele, ono je to těžký. Protože... Já popravdě nevím, co v tom je, co zatím stálo. Protože vysvětlení, který mi gamer dal, jako neodpovídá na nic. A vyvozuje, nebo nastává ještě víc otázek. Ale já mám takový pocit, že já jsem se gamera něčím dotknul. Něčím, co jsem řekl.
A tak prostě jenom nechce uznat to, že mě tam nechce. Takže ať se ho bude ptát kdokoliv na cokoliv, ten gamer si, než aby řekl, že on mě tam nechce, protože by bylo za zlého, tak to radši ignoruje a banuje a timeoutuje lidi, kteří se na to ptají, no. Takže... Takže tak. No. Solitaire můžeš zahrát. Jako ono je spousta, kterých můžeš zahrát. Já jsem spíš tam, co byste chtěli. Jo, tohle jsem ještě nepustil. Dobrý den, koho hľadáte? Som komisár Derrick, oddelenie vrážd. Vy ste pani Tyčková? Áno, nech sa páči, poďte ďalej. Ďakujem. Môžem vám uvariť svoju špecialitu. Volá sa to rúžový čaj. Nie, chcem sa spýtať iba na pár otázok. Ale ďakujem. Vidno, že ste veľká romantička. Ale kdeže? Romantička je môj manžel. Roman! Čo je, čo sa stalo? Dobrý deň. Komisár Derrick. Martinko, ďakujem za follow. Oddelenie vrážd. Romantička, dežím. Pantička, na vás mám jednu otázku. Potreboval by som vedieť hovno po latinsky na 5. Nie, bohužiaľ, nič mi to nehovorí. Ani vtedy, keď vám prosím, ja to doslova viem. Druhé je I. Je mi ľúto, ale počujem to prvýkrát. To je zaujímavé, Pantička. Ako sa dnes máš? Dneska nic moc, ale. Takovej. Špatnej, že? Hovno, viete? Co ty? To je dosť možné, ale človek rýchlo zabúda. Přátelé, poďme se krásne rozloučit. Máme za sebou úspěšné dokončení hry Doors. Já hodnotím velice kladně. 7 z 10. Konec nic moc, ale jinak gameplay velice příjemný, oddechový a to si myslím, že o to šlo. A docela zajímavý puzzle, bylo to tak jako hezky provázané vším možným, některé ty levely byly fakt zajímavý. Takže za mě velice fajn. Metal Gear Rising Revengeance. Já mám prostě problém s velkýma hrama, protože to nejde hrát jednou týdně. Po slovenský, ano. Takže, na co myslím něco jiného, když budete hodný, takže moc nejste, tak možná, děkuju za polu, možná bychom mohli zvážit nějakou středeční rage hru, ale uvidíme. A pátek a pondělí budeme mít teda teďko amnézii. A na co uvidíme příští týden, jo? Takže, díky za stream, mějte se hezky. A my jsme hodní furt. No nevím. Co se hledy Troll Game? Nevím. Přátelé, mějte se krásně. To bude tak hodně, že pošlem i donate možná. Dobře. Teď už si povídáme. Dobře. Hele, mějte se hezky a fanfárově. Pojďme se v pátek, jo? A připravte se, že se budete blát.